Ahoj vandračky a vandráci, já vás zdravím z dnešního vandru. Představte si to, ještě včera odpoledne jsem si říkal, dneska půjdu do práce, bude pátek, o víkendu, uvidím kam vyrazím. A nakonec jsem vyjel už dneska, budu lepit dálniční známku a pofrčím 300 km daleko. Hádejte kam. S Jindou jsme společný vandr domluvili bez předchozího plánování v podstatě ve čtvrtek na večer, takže vzhledem k tomu, že jsem za ním vyrážel už v pátek ráno, začalo balení a chystání na prodlouženou víkendovku ve zrychleném režimu. Ačkoliv jsem balil i lehce atypické vybavení, vše jsem stihl s přehledem a mohl se tak ráno vydat na cestu přes celou republiku tam, kam jsem se doposud skutečně ještě nikdy nevydal. Jsem dorazil do Ústí, čekám na Jindu a nějak nám prší. Ale snad to bude jen přeháníka, no? Uvidíme. Ponča máme. Se skrývám. Dar. Čekaj, neřek, že jsme... A tady to Bertino údolí, no, se to jmenuje Bertino, protože dříve tady nějaká knížka v 15. století to tady vlastnila a jmenovala se Berta, proto Bertino. A dříve tady byly stříbrný doly, že to byl docela bohatý kraj. Teď jsou tady bezděáci a tady ta všechna svoloč. Tak už to bohatý kraj není. S Jindou jsme v rychlosti proběhli město a nalodili se na autobus, který nás dovezl až k lesům, které nám měly být na dalších 48 hodin domovem. Krásný tady, ne, ty vole. Golem, hubený doktor, mumie či africká věž. To jsou jen některé z bezpočtu skalních útvarů nacházejících se v přírodní památce Tiské stěny. Ty jsme téměř celé prošli po severní stezce, která vede cestičkami pod samotnými skalami, ale nakonec vydavost na nějaké ty výhledy přece jen zvítězila a vyšvihli jsme se tak ještě na část, která vede po hřebenu tohoto skalního masivu a mohli se tak pokochat výhledy na Tisou a okolí. Už tam budeme. No. Pojď. Ty jsi tady běhat, ne? To se fakt nedá běhat. Ještě půjdeme 2 dny, ale...
Dalším cílem byly vyhlídky a rozhled na Děčínský sněžník na stejnojmenné Stolové hoře, kam jsme chtěli dorazit před 5. hodinou, dokud bude mít rozhled na otevírací hodiny, které jsou mimochodem uvedeny jak na mapách, tak na stránkách Českosaského Švýcarska. No, nakonec jsme zjistili, že nebylo kam spěchat, protože rozhledna má otvíračku dokonce až do 7, ale o to déle jsme se tu mohli zdržet a kochat se dechberoucími výhledy a panorámaty kolem dokola. Jsme měli ještě na večer se běhnout ze Sníhíku k Vlčímu jezeru, kde jsme chtěli strávit první noc, ale protože jsem se dostatečně nenabažil nabízených výhledů, ukecal jsem Jendu, abychom si našli místo pro bivak na jedné ze skal s výhledem do údolí. Tak jsme teďka s Jendou docela dlouho hledali místo na spaní, dost daleko od cesty, a myslím, že jsme našli naprosto luxusní flek, kde budeme docela chránění tady tímhle lesem, za ním je asi tak 150 metrů cesta, a zároveň se nám večer naskytne výhled na pěkný údolí s parádním výhledem. Tady si Jenda už chystá flek. Natar. Buďte zdraví, diváci. Večer se budeme kochat takovýmhle výhledem. Což je paráda. Třeba tady na té plošině dokonce. Ukáž. Jak se ti spí? Takhle by to šlo asi. Ukáž ještě takhle. No, to je pecka. A já se tady někde pověsím a bude. Jenda si na tento vandr vzal svůj nový Tarptent Lenchen, který jsme společnými silami v Cukuletu postavili, a já se zavisl hned vedle na 2 stromy s pro tento víkend zapůjčeným hamakovým setem Superlight od DD Hammocks. Večer jsme pak strávili kocháním se výhledy a pozorováním probouzení nočního života v Děčíně, který, ačkoliv jsme ho měli jako na dlani, jeho ruch z města k nám nedoputoval. Mohli jsme si tak užívat nerušené výhledy na údolí, nad které zanedlouho vyšel měsíc a celé nám ho parádně nasvítil.
Ráno jsme vyrazili do údolí směrem k Vlčímu jezeru, kde jsme z Bělského potoka doplnili zásoby vody a po jejich přifiltrování pokračovali přes Maxičky směrem k hranicím s Německem. Na rozcestí u Buku jsme spáchali obědopauzu a posilnili si před pořádným stoupákem na nejvyšší vrchol německé části Tišinské vrchoviny, kam jsme se vyškrábali po menší kozí stezce, která tu slouží spíše pro horolezce než pro turisty. Cestu jsme nicméně zvládli v pohodě a během chvilky se ocitli na hřebení, ze kterého jsme se zatajeným dechem pozorovali neskutečně impozantní výhledy. Cílem dnešního dne bylo vyrazit do Dolního Žlebu, odkud bychom ráno jeli vlakem zpět do Ústí, takže jsme se vydali po zelené stezce směrem ke Klopotskému vodopádu. U Studánky, kde jsme doplnili tekutiny, jsme ale pokračovali po špatné cestě a kdyby se Jenda býval byl nepodíval po 1,5 kilometru do mapy, asi bychom došli až do Drážďa. Naštěstí jsme se po chvíli zase našli a údolím Klopotského potoka jsme se dostali k hranicím zpět na zelenou stezku. Z Dolního Žlebu jsme se vyškrábali na údolí do místního lesa, což byl na závěr dnešního dne docela záhul. Nicméně po chvilce pátrání mezi stromy jsme objevili ideální místo pro dnešní bivak. Ráno jsme se po snídani pobalili a za lehkého deště vyrazili dolů na vlakové nádraží, kdy nám tento povedený vandr skončil a odkud jsme již pokračovali domů.
Mějte se pěkně, my frčíme na vlak.